Tak ahoj, já si tam u dalšího streamu. Omlouvám se, že to teďka trvalo tak dlouho to zprovoznit, ale měl jsem problémy s OMSI, který se hrozně sekalo. Stejně se to seká, když mám nastavení na minimum, takže to bude příšerná kvalita OMSI plus příšerný sekání plus příšerná kvalita streamu, takže ten stream bude opravdu perfektní. Ale radši to nebudu říkat, to už jsem bohužel řekl, takže jsem trochu posral. Každopádně snad to nebude tak zlý. Tak bych ovšem musel zprovoznit tady záznam okna. To bude problém. Jo, takže už by to mělo fungovat. Máme tu teda takhle Renaulta. Už jsme teda bohužel na lince. Co trochu stlumím, mám se, aby jste mě slyšeli. Už jsme na lince, ale je tu hrozný prostě sekání, takže já si tady úplně vypnu auto asi. Budu muset. Ale když jste modřený, tak máte modřený, ale to je nám hodně. Tyjo, já jsem tady úplně jako nějaký dezorientovaný v tom nastavení. No, dejme tomu, že to takhle už bude fungovat líp. Uvidím. Tak jo. OK. Ale už se to tváří trochu jako lépe. Tak jo, super. Já si tady na mobil otevřu chat, abych mohl povídat. Jinak komentovaný to samozřejmě bude, jak se tady dotazuje Jantil. Pokud to nefunguje, tak je to zvláštní. A mělo by to fungovat, takže napište mi, jestli tam mě tam slyšíte nebo ne. Nejka je tady 12 lidí, což je teda jako docela dobrý takový začátek, když oni asi nevodejdou, když uvidí tu kvalitu. Užil. No. Seká se to teda brutálně, ale až se nám načte nějaký další tyl, tak by to mělo být lepší. Jinak už se nám přišel co to seká, nebo ne, nepřišel, tak nic. Jo, přišel. Mám zapnutý kolizi. Stejně se to seká, no tak nic. Tak já už opravdu nevím. Já říká, zkusím jet bez navigace, takže je možné, že se ztratíme. Takže za to se omlouvám, ale prostě na tady té mapě moc nejezdím, takže tak. Nepsaně si už máme linku. Linku asi nemáme, takže tady zastavíme, jako rozumně. Já mám retarder takhle, tak proto mi to nejde. Jo. A nějak hodně prudce brzdím. Tak jo. Takže otevřem. Týká se tam paní probu Glasgow autobus, to je celá zvláštní. Tak about your device, super, takže jsme spolu viděni. Co bych si přát, že ano. Já si tady za zastávku asi. Mabe, dobře. Že tady to teďka takhle nenápadně přesunám. Ne, Cukrovar Modřany. Příští. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další takhle vlakové spoje. Příští zastávka. Obchodní náměstí. Tak a hláš se za příští zastávka. Hasova. Hasova, příští zastávka, Labe. Labe, příští zastávka, Družná. Je to tady nějaký úplně zkouřený, že ten mikro ukazuje něco jiného, než to hlásí. Ale nějak to snad funguje. A to je hlavní. Jinak ta 6541, jako v reálu, je to fuj, ale on si to neměl tak hrozný. Jsou i lepší modely samozřejmě, ale mě se to popsy docela líbí.
Jo, počkat, já mám tenhle debilní nastavení, že se mi nebudu načítat objekty, jo. To bych se podíval teda. To bych se podíval. Anonym 122, a co se snažím? Snažil jsem se tam najít správnou linku. A taky potom nastavit ty objekty, nebo nastavení, co to řečeno. Tam nastavení objekty. Jsem to snažil správně. Jestli teda najedeme takhle do druhého pruhu. A použijeme náš oblíbený retardér. Budu modlit, abych mě najel někam, kam nemám. Jo, dobře, tady bychom měli odbočit. Jsem to správně. Jo, vypadá to, že jo. Velká porucha to jo, je to blíže, že tady ten bod. A právě, možná jste mě prokoukli, protože tady ty takové žebrace streamky. Jelikož asi jste viděli moje nový video. A to je, že budeme dělat s Pavlem a možná i s Androu vlog zítra. A rozhodli jsme se, nebo spíš já jsem to rozhodl, Pavel mi to teda odkejval naštěstí, že to bude setkání s fanoušky, žádný nemáme, takže nic. Ale jako kdyby jsme náhodou měli, tak to by setkání s fanoušky prostě. Je to všechno v tom videu, ale tady to teda taky prezentuju, když už jste to takhle začali. Bude v 10 hodin sraz na spojovací, když tam někdo dorazí. A pak pojedeme devítkou do motela. A pak něco budeme dělat v motole, pak pojedeme asi na metro a pak na autobus a nakonec, pokud to stíhne. A já vám tohle na ten záběr zkazí, jak už tady píšu. Co všichni máte proti tomu autobusu, sakra? Jako jo, já proti mám taky teda všechno, proti němu mám taky všechno, ale obce se s ním jezdí dobře, takže se vám nelíbí, tak máte svůj vlastní postup, já budu je vidět. Pak se ještě tak můžu vzít klobovou karosu, no. Tak, teďka jsem určitě blbě. Chci to zastávku. Zlova čtvrť. Tak nejsem blbě snad. Ty vole, tak nahláš. Na Havránce, příští zastávka, obchodní náměstí. A to je zkouření tohle teda. Takže máme nahlášeno teda dopředu. Anonym 122 to je. Aha, už mi to došlo. To je asi Šimon Bůra. Neboli Vasty. Všem je to... To jsem asi neměl jet, že jo? A tak co, zkusíme to. Akorát teda nevím, co teďka tady mele evidenční čísla teda. Protože o autobuse se pokud vím vůbec nezajímá, ale dobře. Jinak teďka jsem zjistil, že vlastně B941 karosy už jsou historické vozidla. A B941 taky, takže zítra na to možná opět budou jezdit a mají na historické mince, což mi teda docela dost zarazilo. Ale aspoň, že ještě zůstaly 961 a 941 Ečkový. Anonym 122, tak napiš, kdo jsi, protože já teda fakt nevím. Já jsem myslel, že jsi další fejkový účet vlastně, no, ale jestli ne, tak je to teda zrovna. Ale každopádně teda, jestli budeme i na ty autobusy, jakože bych tam chtěl jít teda, jak už se náš kanál jmenuje autobus.cz,
asi nás chtěl, abych neurážil Slováky, slyka neslyšeli, tak teda na těch autobusech natočíme hlavně ty rnučkový jízdy s těma karosama, protože nic z nás tam zajímavého nebude. Prostě to bude takový jako nejhlavnější po celý dne. A je to můj nejoblíbenější autobus, ne po 700, takže tak. Ale bude to teda teprve druhá karosa, který budu na poslední jízdě. Byl jsem jenom u 731. A pak jsem u 741 jsem nebyl, to jsem to nevím, jsem se ani nedozvěděl, že to proběhlo. To se dozvěděl až teda, když to proběhlo, ano. Co se do toho zase zamotal, no tak jsem nebyl prostě. KT8 tam jsem taky nebyl, protože to bylo myslím ve všední den, ale to je zase tramvaj, to něco jiného. Akorát tam jsem teda chtěl jít, protože to byla moje nejoblíbenější tramvaj. A pak ještě nevím, co bylo. Z autobusu pak byl ještě cíťák nějaký, tam jsem teda nebyl, tam jsem tam ani moc nechtěl jít. Tak nahlásíš? Obchodní náměstí, příští zastávka, nádraží Modřany. Jsi Jakub, jo? Jo, to bych neřekl, já myslím, že jsi fakt Šimon. Takový učit Šimona. Každopádně si mě dobře zmásnul teďka. Gratuluju. Tak, kde tady běkla červená pro paňáčky, takže by tam dala běkla zelená, super. Přesně jak jsem myslel. Tak, tady mají zelenou, takže se takhle rozhlídnu. Ale jo, dobrý, nikdo nejde. Tady ten paňák tady divně stojí, takhle už má zelenou. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Cukrovar Modřany. Tak. Dobrý. A tady zkusíme trochu rychleji, co jsme dohnali to spodní malinko. Když vím, že se nám to nepovede nikdy. Příští zastávka je na znamení. Takhle, teďka budu doufat, že nezmášenou stopku. No tak, smášili, super. Parádně jsem to zakřik. Zelená, zelená, jeď. Dobře, já. Tady by, jo, tady je to stávka, ale je tady takhle schovaná. To je teda hodně zákeřný, no. Ten retarder, teda co jsme použili, tak je teďka na nic. Komořany, příští zastávka, Komořany. Že já se na to už nevykašlu, vážně na to hlášení. Já se mi to nahlásilo o jednu napřed. Tak já nevím. Já si to zpátky vezmu karosu. Že tohle to je ten hodně. Já říkám, že v karosu bude lepší hlášení, ale aspoň to bude tak. Tady už je krásně nová silnice, takže tady pojedeme třeba i 50. Tarde, já jsem to vykašl už.
Jinak teďka mě napadlo, že bychom si mohli vzít cestu zpátky BMW 41. Což je docela dobrý nápad, že zítra jezdí naposled, takže jako taková vzpomínková jízda. A jinak, co nepojedu naposledy, bere ty 41. Teda Ečkový ty nepojedu naposledy, ty ještě jezdí, ale 41. Já myslím, že pojedu spojovací. Pojedou naposledy. Sakra, jak v tom chatu vidím spojovací, jak se na spojovací. Jsem debil. A jedem dál. Jantil, to proč chuj, to se ptáš mě nebo nikoho jiného? To opravdu nevím, jinak asi se seknu stream. Ale už se odseknu, super. Dobrý, omlouvám se za ten lag. Ano, můj počítač nic to nezvládá úplně. A hlavně můj internet to nezvládá. Super. To je konečný. Komořany, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Posilovka je správně nahlásila, takže my si teďka tady ten cíťák dáme pryč. A dáme si sem teda BMW 41. Jestli nám to dovolí. Jinak, jak tady Lukáš Porucha píše, že hrby jsou nový, tak asi tím myslí teda BNK, BN12, tak já proti ní teda moc nic nemám, mně se docela ty autobusy líbí, rozhodně se mi líbí třeba víc než NBčka, i když BNK zase nejsou klubový, takže v tom zase je upřednostněný NB, jinak nevím, jaký mají jízdní vlastnosti, ale vzhledově se mi teda líbí hodně. A je dobrý, že když začínali, tak to byly takový jako docela šunty ty autobusy. Ale teďka, jak je postupně zdokonalujou, tak jsou čím dál hezčí a to je jediný sort, který se mi snad líbí jako hodně. A jinak teďka si tady hledám tu karosu, snad ji najdu. Tak BSM se 32 nechci. Bohužel jsem teďka načítá BSM se 32. Tak jo, tady mám kapel na autobusu a dám si... No sakra, já tady mám B241E. Tak dejme tomu, že je to... Že je to B241 ne Ečková. Šlu na to. Pojedu prostě něco. Jinak, když by se někdo účastnil toho říčeštího setkání s fanoušky, tak mi můžete napsat buď sem do chatu, nebo do komentářů pod videem, anebo do mailu. Ale jelikož do mailu se vám se nebude chtít, tak můžete psát sem nebo do komentářů. Do komentářů se vám samozřejmě taky nebude chtít, takže sem. Mám to takhle promyšlené. A teďka, co se tady dá za hov? Modřany jako z DPP. Sakra, to bude blbý. No tak já se omlouvám, musím znova. A dát si sem ještě hovko správný. Takže vehicles, fakt se za tohle to omlouvám. Tyhle modřany.
Tak já se omlouvám teďka za krátký výpadek. Malinko se mi to rozbilo. Jan, tyjo, tak sorry, jestli jsem ti neodpověděl na mail. Já ty maily sleduju vždycky jako až souhrně. Takže bych na to odpověděl po tady tom streamu. Tak já se na to za chvilinku kouknu. Chvilinka je pro mě teda půl hodina, takže tak. Každopádně odpovědi se dočkáš do zítřka určitě, než bude ten sraz. Po srazu už by to bylo docela prdplatný. Tak, Komořany. Komořany, tak. A už se to tam snad dá, správně. Lukáš Poruchal, Lospy, ten tam bude právě. Já se taky bojím. Jestli ho zachytí moje kamera, tak se asi rozbije. Protože to je fakt teda něco, jako co ten tam dělá, vždycky to... To se nejde popsat ani. Musím tam načítat Karosa, takže by to fakt mělo být za chvilku. Jinak Anemi 122 neboli Kuba. Je zajímavý, že tady pořád píšeš, kde to je, ale stejně tam nepřijdeš, takže... Nebo kdyby si tam přišel, tak teda jako bych o tobě velmi pochyboval, protože tady pořád mi říkáš o škole, jak jsem debil, že se zajímám o autobusy. Kdyby jsi šel na den otevřený dveří DP, tak... Jan, ty Lvopov, až se rozbíjí tu kameru, nebo nevím. Budeš tu kameru platit. Sakra, mi se teďka seklo omsi. To je ovšem zlé. Tak jo. Jsi svině, ty jo, Jantil. Tak jo, to OMSI se týká úplně posralo, nefunguje mi ani správce úloh, takže je možný teďka, že to asi odnese i ten stream, protože můj počítač teďka zažívá, jak bych to řekl, velmi košný chvíle teda, protože tohle to je fakt jakože pech. No tak teď se sekne i správce úloh, to je úplně perfektní, jo. To jako víc, co víc si přát, než aby se naseknul správce úloh. Teďka Erory mi tady vypisuje Windows, samozřejmě. To jako děkuju Windowsy, teďka tady mám okénko OMSI.exe. Ale už se snad zavřelo, takže to dám znova spustit. Jako vážně, nejfake. Teďka přijít na kanál, co to je? Jo, aha, dobrý, tak to je. Dobrý, nejfake, to je opravdu fake, nejfake. To je určitě účet Šimona Bury. To ve městě. Ty vole, Šimone, běž už do prdele, fakt. Už je to docela trapný, jak se tady vydáváš za různý lidi. A on si se pořád nepouští a nepouští. Do hajzlu to.
To fakt ale jakože už přestává všechno teda. Tak jsem ještě posere s tím. Tak já si mezi tím asi budu dělat něco na mobilu, protože to nás to fakt bude na dlouho teda. Tak dobrý, už se tady vypila ta ikonka OMSI. Říká, že se teoreticky mohlo zase zapnout. Ovšem to bych nemohl mít tak slabý počítač. Anonym 122, teďka se bude dít to, že mi vybouchne počítač asi. A nebo se pustí OMSI a všechno bude dobrý. A bude happy end. Každopádně o tom dost pochybuju. Aspoň si to dám mezi tím. Ne, tak nic, tak to zůstane jako černý. Kašlu na to, hele, už se mi už pustilo. Aha, no tak pustilo a zase se zaseklo. Zase to musím asi sestřelit, nebo ne? Tak jo, tak teďka černá obrazovka celá, i na mém počítači. To je velmi zajímavé toto. Opravdu velmi zajímavé. Hej, ale jako... Jako tohle už je divný. Teďka se to stačilo načítat, prapodivně. Jo, a zase černá obrazovka, no tak. Dobrý, už to tu je. Start. Já to budu spančetovat teďka. Tak, 24 tilů, 31, 32, 39. Kvalitní, teďka se to tam odpočítává prostě. Teďka se načítá, nevím jestli Karosa nebo Renault, odhadoval bych, že Renault. A v mě to on si ještě víc naštvalo, že jo? A načte se to na hodce určitě, protože to on si mě prostě nemá rádo samozřejmě. Tak jo, teďka se to načítá doprava. 31 tylu, náhoda, nemyslím si. Jo, načítlo se to někdy úplně prdeli, řekněme. Tak jo, takže já tady dám teďka, když se tam zobrazovalo OMSI. Sakra. Já děkuju teďka uživateli Patros 1.1, nebo já nevím, já se to nestihl přečíst úplně. Každopádně mě začal odebírat, takže moc děkuju za odběr, jestli se teďka dívá. A teďka jsem si všiml tady, jak je tady prasácky udělané to vodorovní značení teda. To jako to i já dělám líp. Tohle to je teda dost jakože marný, no. Řekněme. Já bych nebyl asi úplně zprostej. A dám si konečně načítat tu karosu, druhý pokus. A jestli mi to nevyjde, tak já nevím. Solis byl pak nechci. Buď výslovnost zase, jo. Solis byl pak nechci, ale chci karosa, tak tady úplně nahoře to je.
Ne, nechci Ikarus, nechci Ikarus, Ikarusa. Perfekt. A teďka tady vybereme teda 940 na dvojice na 4 kvalt. 4 kvalt. A hůvko bude, no ještě se to musí načíst samozřejmě, že jo. Loading, please wait. Tak jo, tak si počkáme. A co se to seklo? Ne, neseklo. To je krásná zelená karosa. Modřany jako z V2. A lodka. Lodka tam dáme, aby se to zase nenačítalo. Ikarus E91 2006, jak tady píše Antel, ten se mi docela líbí. Já mám Ikarusy rád, teda jako, ani to jsou teda asi pěkný šunty, teda. Jako co se týče řízení a takovýhle věcí. Každopádně mě se líbí prostě, nevím proč, líbí se mi ty zvuky takový, jak je to prostě hodně hlasitý. Tak. Ty vole, Anonym 122 se zase posral. Já zpívat nebudu, ty vole. Jako sorry, tady se to rozprostej, tyjo. A zdravím tady Max Maxi Zabiják. Anonym 122, tyjo, ten smajlík. On to snad ne, Honzo, aspoň ty mě neotravuj s tímhle s tím. Ty jste ale opravdu šmejdi, tak já vás za chvilku všichni zabanuju, ty, a bude to. Nebo vám prostě nebudu všichni hype, ježiš, jste debilové. Je to není možný tohle. Já tak už jsem tady načetla karosa. Takhle krásná. Teďka tady mě zase budou všichni hejtit, jak je to kradený. Tak já jsem to poctivě získal na úvaštu. To bylo veřejné. Ne, 5 liků ne... Já dám 50 liků, protože vím, že to nikdy nenastane, takže já nebudu zpívat. A nejsem tvůj kamarád, když mi říkáš, abych zaspíval, protože mě to hrozně štve. Jinak dáme si tady elektřinu. Ok, já ne, Honzo, já tě nezabanuju, ale nebudu ti na ty přihloupý dotazy odpovídat, protože mě to opravdu štve. Služba. Fakt nebudu zpívat, neserte si. 1, 3, 2. Tyjo, co to je? Jo, 1, 3, 9. 0, 1. Enter. Tak tam skočí nějaká kravina. Nebudu zpívat, Kubo, nebudu zpívat, promiň. Zklamu tě, ale nebudu zpívat. Tak perfekt, máme i rozsvícený světla. To jsou asi dálkový, ale co s tím já zmůžu. Tak jo, teďka nastartujem. Ale jestli mi rozbiješ kameru, tak ji budeš platit, no. Co asi k tomu dodat. A nebo spíš mi ji nerozbiješ. Protože když tě uvidím, tak před tebou uteču. Ha. Ta karosa se nebude hlásit, takže to je trochu škoda.
No jasně, já utíkat. Anonym 122 to může potvrdit. Janetile, je to, že budu běhat, je asi tak stejně nereální, jako to, že tady zaspívám, takže teďka můžu říct těr, dobré, jdu na říkaci. Počka, kde bydlíš? Jinak nebyl tu nejpejk, jak tady někdo se vyrazil. Jinak Janetile, zajímalo by mě, jak jsi zjistil, jaký jsem bolec na těle. Jo, počkat, už to chápu, Janetile, to jsi myslel. Že je to nereální jako tady ta mapa, vlastně. Tak nic, tak. Můj rech se tady nepovedl. Škoda, že to nehlásí, no. Já nechtěle, bohužel si řekl. Ano, nejme běžte má střevíčka, třeba do prdele. Jinak... Janetile, teda Honzo, ten mekáč je dost ubohý, poněvadž si nenašel ty textury, vidím se. Asi mi nejsi dospustit jako správce to asi. Tady asi nejnáročnější úsek, takže to si pokusím přejet rychlejc. Jinak jo, mám Instagram a jmenuji se tam autobusáci.cz oficiál, nebo nějak takhle. Asi mě tam najde každý, kdo mě bude chtít hledat. Mám zatím nějak kolem 70 sledujících. Takže nic moc ne. Ale dávám tam jako příspěvky samý kraviny, takže jako to nic moc není teda. Jak vypadl zvuk najednou, dobrý. Tak. Jan ty oka, tak já ti tam něco napíšu, až ti teda budu odpovídat. Ale náhodou to, ten YouTube není tak špatný, když to teda děláš na mobilu. Na počítači tam si uznat, co je na hovno, ale na mobilu to není dost špatný. Ty anonyme, fakt já tě zabanuju. Ha. Karma. To mě baví tohle. Jinak teďka tady píšete, abych udělal ask. Teoreticky, no, mohl bych udělat něco s Telonymu. Ale to by dopadlo katastrofálně, jelikož moje spolužáci mi tam píšou takové kraviny, že na to bych teda docela vystydil odpovědět momentů, poněvadž je to můj nejmenovaný spolužák a na něm 122 to bude vědět a vlastně to bude vědět. Mi tam píše například pořád, jaký je váš názor na dojení koní nebo na dojení přísu, ale to pořád, nebo na dojení Arabů dokonce mi tam napsali, takže mi tam píše takové kraviny. A jako je to docela naprtno.
Takže z tohohle rozhodně ach neudělám takhle. Jak já netěle, já vím, že je to hrozně vtipný, ale jako já jsem se tomu na začátku taky smál, ale když už vtipný spamuje někdo těch skvítá za den, tak už to vtipný moc není, no. Jak teďka mě to určitě zabanuje, lidi. To je další kvalitní vodorovní značení, já. Jako smekám. No teoreticky by to šlo, takže teď nebudu už dělat nějaký special video, na to jsem asi ne. Takže teďka můžete dávat otázky do komentářů tady na tom streamu. Nebo do chatu, ale v tom chatu se to ztratí, protože to ztratí, takže spíš do komentářů. Jestli chcete ask, tak se ptejte na nic normálního, protože já to budu potom filtrovat. A ty zprávy, které budou nenormální, tak ty vycenzuruju. To je povážně. Dobře, mám tři oči, ano. Už je tato, už nejdu si zpět, jsem iluminát. Jinak Honzo nejím kameny, ale kamen je můj spolužák. A byl by to schopný. On spíš žere úplně všechno. Co bylo myšleno tím bylením Arabů, tím bylo myšleno to, že moje spolužáci jsou letardy a pičony na pravodní samý kraj. Tohle tím bylo myšleno. Já tady je to tak kvalitní ten autobus, že tam nevidím kontrolku v stop, jdu v našem stopku. Asi ne, takže jdu dál, sorry jako. Fitkofil nejsem, promiň. A Clash Royale nehraju, tak promiň. Máš na vytrání bytu jak kdy. Když to musí být půl dne přecít, já to nemám rád, ale já to mám rád, co? Jo, to je kickdown jak svým teďka. Co nežere mi doma kočka střílí, protože já kočku ten mám. Ha, teďka jsem ti dostal. A můj postel, pokud vím, tak není vydržel, ale konečně nevím to úplně 100%, ale myslím, že ne, snad. Už bych tady jinak asi nebyl. Mám se stěšit hru, tak ok, tak se stěším hru. To teďka jsem tady třesl zase můj dokonalý volant s feedbackem. Už mě to sere pěkně. Dobrý, už se netřese. Nebo taky trochu třese, ale už míň. Tyjo, vážně jsem takový debil, jak vypadám. Já nestrkám hlavu domů chalapky. A zdravím tady Alexe MHD. Já jsem opravdu neskutečný debil, nemůžu skloňovat vůbec. Tak jo, zavřem. To tak já nevím, vy jste úplně retardi, nejdřív napíšete, že nejdu slyšet já, pak zase, že nejde slyšet hra, tak já nevím jako co chcete.
Takhle to dám. A trhněte si. Honzo, co ti nevyšlo, jestli dělám to něco. Je tak chudinka paní, tam stojí na stávce. A myslí si, že ji zastavím, takže vím, že ale zase mi ji. Svině, takže ne. Zastavím. Honza píše, jakou hudbu poslouchám. Neposlouchám žádnou hudbu. Sorry, Jirko. Akorát na hudebce. To Alex MHD nevím, kdo bude, který musí být vyskat, kdo bude na hudbu. Ale snad někdy bude. Hela jako... tady píše někdo. Já píš, říkám někdo, protože nevím, jak skvělý slovo. Napíšeš někdy do popisku, takový elektřní konstrukce, velička to udělat unboxing. Asi na jelikož nerad píšu, jako svůj adresu moc na internetu. Takže stejně polovina na to udělá, to je to. Takže asi spíš ne. Jako vrchol je, že jsem vůbec napsala můj kanál, a ne Karolce oficiál. A kdo tady má tě ženičku? A já tady zase vidím úplný hovno, jestli někdo tlačil kotel, tlačil stopku nebo ne, a jo, tady. Tak jo. Tady to stojí, krásně. Souhlasím na vaši hrobu tam. To bez pochyb, ale tak je to i jiná. Jak Alex MHD už asi žádný otrus nebude, jelikož jako kdo se bych měl potom kusek, už natáčím dlouho. A zítra teda, jak ještě jednou říkám, zítra bude ten blok. Takže na to si můžete těšit. A pokud to správně vyjde, tak to bude hezký video, myslím. Takže jako vím, že to krásně vyjde. Možná, že tohle je hezký video, tak nic. A ještě říkám, že bude to setkání s fanoušky zároveň, takže kdo tam přijde, tak budu moc rád, jestli někdo přijde na to spojovací. Nebo když tak může čekat na kole. Zhruba někdy kolem 11. hodiny. A jinak chodí se mnou do třídy Hanna Lagerová. Tak to se nevěděl, že se udělám na základ kus. Ale chodí se mnou Hanna Lagerová do třídy. A nevím, jestli to takhle bylo i u vás na základce, ale mi musí říkat jich, a když jí neřekne, tak může být to zkoužit. To bude vědět na těho. Jo, a teďka jsem nic zase nedořekl, takže můžete na nás čekat i tohle. Na spojovací to bylo samozřejmě lepší, že se s tím třeba potezli, že tam to je nebo tak. A... a to je asi tak všechno. Ne, nejde to všechno, zase jsem to zapomněl doříct. Sakra, já se na to můžu vysrat. Takže zeslabím zvuk. Mám si? Jinak letos nemám. A vím, že Alex MHD ho má.
On je posílá screeny a mně to přijde jako vysmívání se, že on ho má a já ho nemám. Že mě to hrozně irituje. Jo a teda zase k tomu včerejšku, zítř, do prdele, zase tomu zítřku. Bude to teda setkání s fanoušky, jasně, to se opakuju. Ale kdyby se někomu náhodou chtělo si přinést mobil nebo kameru nebo něco spustit, čím se dalo natáčet, tak bude už je super, když by mi někdo udělal nějaký pár záběrů třeba z toho dnu pět, že bychom to potom dali do jednoho videa. Já bych vás tam třeba, nebo třeba určitě bych vás tam uvedl. Podle toho, jak byste chtěli, jestli přes dívkou nebo jménem nebo jak. Ale bylo by to už je super takhle spolupracovat. A je vlastně zpátky. Ale jsem hádal, já to myslel teďka ve srandě. To se nemáš vůbec omlouvat. Tak jo. A jinak jsme teda na konci. Co jsem řekl, můžu pět? Když já jsem debil zase, no tak den otevřených dveří. Víte, že miluju kraviny, takže den otevřených dveří dopravního podniku. Tak. Jinak já se s vámi autory toho streamu loučím. Doufám, že teda zítra někdo dorazí. A to už je opravdu všechno. Takže já se s vámi loučím. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr. Určitě dorážte zítra na ten den otevřených dveří. Máš jsem řekl se pidu. A teď už opravdu čau. Jinak Anonym 122 nespívali jsme na srsi. Kvalitní zakončení streamu.